hodně prší. Tak to tu ty asi čist. Tak Píňo, on to... No, je to hnus, že? Já se kolik růb. Toto? Are we alright? Já jdem, no. Volám tady holovatko. Ty vole. Jako bazén je plný. To je nářez. No, your mom must be very sad. No, she feels safe now. Yeah. I am afraid, to be honest. This is, I don't remember ever anything like this. I mean, they've been rained for weeks and they were, you know, floating, but this kind of thing. Na telefonu ten klik na načetu, že nás tlejto. No, ale já si myslím, že tam to bude pěkně plné. Teď pojďme si pojď. Pojď se mě. Šup. Tati? Kde je? Prší. A já půjdu vypříte, jak moc prší. Šup, pojďme se podívat tady. Pojď, Lily. Ty vole. No, ty... Hele, Rafu. No. Já vím, ty pínko. Dívej. Takže si mě říct. No. Ona má strach asi. Dívej, tam je už úplně a valí to do sklepa, ale úplně brutálně. Ty vole. No. Tak to tu ještě nebylo. Tak moc ještě nevteřko, jo?